Dobrý den, vítejte v Dobřichovicích. V tomto středočeském městě, ležícím na břehu řeky Berounky a obklopaném brdskými lesy, žije necelý 4000 obyvatel. Dobřichovice se nacházejí jihozápadně od Prahy, do jejíhož centra se dostanete zhruba za 30 minut, autem nebo vlakem. Pokud se nechcete z domova příliš vzdálit, tak okolí nabízí veškerou občanskou vybavenost. Kromě bohaté nabídky obchodů a služeb si zde na své přijdou i milovníci přírody, sportu nebo kultury. Davide, a proč jsme vlastně tady? No, tady jsme si dali pivo, aby jsme se trošku svlažili, nicméně kvůli tomu tady úplně nejsme. V tomhle horkém dni vám chceme představit stejně horkou novinku v podobě rodinné vily na prodej. Jedná se o zděnou podsklepenou stavbu z roku 1975, o dispozici 7+2 a o 450 metrech čtverečních užitné plochy s možností dalšího rozšíření. A navíc dům se nachází na velmi klidném a hlavně bezpečném místě, kde budete mít dostatek soukromí. Pojďme se podívat do domu, jak to vypadá, a zároveň zapojit fantazii, jak by to vypadat mohlo. Rovinatý pozemek je kompletně oplocený a má ideální obdélníkový tvar. Krásná zahrada s ovocnými stromy je orientovaná na jih a je jako stvořená pro dovádění vašich dětí nebo posezení s přáteli. K dispozici je i samostatná garáž a další místa pro stání aut na pozemku. Jak se ti to líbí, Davide? Líbí se mi to hodně, Petře. Je to úžasná stavba, velmi dobře zachovalá a poskytuje naprosto perfektní příležitost, jak získat bydlení pro opravdu velkou rodinu v této exkluzivní lokalitě. Chcete i vy poznat osobně atmosféru tohoto místa? Přijďte se podívat osobně. Těšíme se na vás.